Takže čus lidi, vítám vás u prvního unboxingu z webkamery Full HD. Tato krásná kamera má mikrofon, snapshot, nebo co to je. To znamená, že můžu fotit, je Full HD a otáčí se v L, takže už na ní někdo šahal, jak se zdá, bublinkový obal a tady je. Jak můžete sami vidět, fakt se otáčí o 360 stupňů, tak. A můžete ji tady i takhle krásně vyklopit a třeba někam připevnit a potom ten kabelík zapojíte do počítače, to klasický USBčko. Jak vidíte, to se zaostří. Prostě to nejde. Tak. Hotovo. A tady má jenom bublinkový obal. Tak to bylo asi pro dnešek všechno. Čus!